kámo, počkej. Dám to svět. Dávám biga, dávám bej, kámo. Stav prosím, nebo něco, kámo. Jou, kolik žáku zdravím u nového videa. Davaj support teď, nebo přijdu za tebou. Mrz, mrz, bum. A jedeš. A ještě na Twitch makaj, protože určitě streamuju. Kámo. Ten na hovno. Nás vyjebala zóna, ale strašně. No tak to je furt takhle, to není hrání, ani by tě vycházela zóna furt, to vždycky z ní musíš jít pryč. Ale prostě zóna, prostě zóny na poláru jsou nejhorší. To prostě to je vždycky, kámo, vždycky ještě na ti vyjebanej kopec. Jak je to polár, pičum? Teďka se kouky na tu sněžnou tu hovadinu, pičum těch kopců. Už jak hovadu, prostě. No jako tady jo, no. Tady no, když... Hlavně oni tady, jo, mám pumpu. Mám pumpu a káčko velení. Nice. Hlavně tady lidi mají to, mně přijde, že tady lidi mají třeba, ti co jsou na háji, tak mají legit prostě všechno full matro. Taky jsem si. Protože to prostě nechápu, jak to jinak ustaví, jo. My jsme tady ani jednou zase neměli zónu, ty vole, ale taky na hovno. Tady, to je úplně malá šanta, tady vyšla zóna. Hej, ale čum, ale teď máme to, kámo. Teď jako ta zóna není nejlepší, ale není konečně, vole, v tom sněžný mrce. Jo, no. A jo. Jsme měli legit dvě hry, vole, Shifty Polar. To jako... Mám pro tebe míničko. Yes. No. Kde jsou ty boogie bomby? Úplně tohle, to najdeš. Aha, teď už vlastně nemám místo. Já radši, nebo mám nechat shadow bomby, nebo ne? Tak zatím jsme nevyužili. No jako jasně no. Protože jsme měli vždycky buď lepší lůd nebo koule. Já teď zkusím jít do... Jo. Já zkusím jít do té vesničky. Doufám, že tam teď nikdo nebude. Že to nějak neposerem. Hej, a mám vzít ready play místo té bugy? Já můžu s takovou bugy. Mám sebe ještě, teďka jsem našel. Že můžu vzít. To po týhle se půjdu vyxed, jo? Vyxed, jo? Vyxed, jo? OK. Já počkám tady u pirátů zatím. Yes. No ještě, já ti tady vytěžím dřevo, ještě tady máš... Máš tady nějakých 60... No, máš mě padl luk, kámo, to nebude. 70 dřeva tady máš. Jo. OK. Nemám žádný movement, kromě redeployu a koule. Oddělej ten šup, kopec teda. Když tak. To ještě jdu čeknout. Hej bacha, kámo. Tam jsi kanon z ničeho nic, kousek od tebe. Tak možná ber kouli a běž pryč. Jo. Nevím, nebudu tady píkovat radši. Tady je legit 6 sting bomb, kámo. Chce se mu chcát. OK. Counter je třeba milion beden teďka. Ten kamo se musím jít tam, to nemůže říct, dělat. Čar spor. Zavřu čet. OK, pojď nahoru. Kolik máš na vodu ARka? Chceš něco málo? No 120, no. Tak to je dobrý. Nebo já ti klidně třeba 30 dám, že jo? Já moc nevystřílím s tou infantry. Asi pojď, hej. Užu. Jo. Už to nechci toho. To je zas... Tohle je druhá zóna a 58 lidí, no. No, podle mě, asi to je podle mě jako každou hru stejný, tak nějak zhruba. Jo. Yeah. Tam vidím borca na N-ku. Tam jsou free hity, mám to píknout nebo ne? Nevím, kolem. Si střelím jednou. Why you bully me? Za 30. Ta infantry prostě má ten první shot 100% prostě. Nice. Na koho se mám podívat? Max má 21 v menu. Halo. Jo, má 21. To je pro mě, ale tak víš co, mám pořád 7 her, ty vole, to je jako her celkem dost, jako víš co. Hej, rozjebím to na féra. Dostará minus 30. Nice. Jedna z těch koulí, nevím jaká. Jo. Za náma jsou cápci. Kde za náma? Tam přímo, pod náma. A jo. Hej, rift, kámo, free shoty, ne?
Má minus 30. Tak kdyby na nás skočil, vole, jak bych ho asi podřezal. Psychopat, nás. Vole. To se tam nepůjde nějaký. Kámo. No, jim vyšla zóna, chápu. Ne, asi, teď jsem to chtěl říct. Na tě naproti, vole. A oni jsou úplně přesně, otevři si mapu, to je prostě úplně přesně uprostřed, ty vole. Jdu si zazumovat na mapu a popřemýšlet, takže jsme v píči. Kámo, třeba tohle bych vzal. Tak pojď to tam na fera, to tam pojď jedný. Jsem tam. Dobrý, čil. Já jsem přišel okoule, dobrý. Ne, nepřišel, do prdele. Halo. A jo. Bacha. Obě mají 200, kámo, skoro. Do jedný jsem teď omlem hitl pickaxem, jinak jsou obě full. Takže načil nejvíc. Je, kurva, sorry. Pro koula. Vůbec nevím, kdo je. Kurva, mně to nejde ani resetovat, kámo, s těma FPSkama. Já mám ping 8 a nejde mě resetovat prostě. Já mám ping 12. Já mám bych chtěl nějaký pík tady spodem, víš co? Ať mě spadnou ty koule, vole. Jo, no to je pravda. Okay. No uvidíme, kdo bude další zóna. To musí editovat úplně pomalu, kámo. Nasedni do ní. Vydrž. Už to je čápek! Já vím. Pojď na háj někam, pojď někam na háj, kámo. Tvoje nevím kam, ale. Chceš jít úplně na ně skočit? Jo, pojďme nahoru. Kámo, jsem tam! Máš háj, tak stav tam. Mám háj jak nikdy, kámo. Yes! Máme háj. Tam jsou před náma. Na tom Včku, směr. Nebudu muset rotovat. Kurva. To je balonky! Single balloon strategy. Kde dostal? Já moc nevidím. Bacha, nad náma? Ne. To je jedno. Tak když tak skočíme směr zóna. Máme ready play, no. Skočíme směr zóna, když tak. My nemůže být na háj, ale. Hej, bacha, kámo, tady jsou balonky. Lock it up. Skáčem. Tak stav. Aha, já jsem skočil. To je jedno, zkusíme vzít háj, kámo. Ano. Tady, pojď, a stav háj, yes. Bacha, tam mám ten háj. Mám minus 39. Mám dalších minus 39. Ten jeho se vysvětlí. Oni launchpadují všichni. Já mám extrémní háj. Já mám ještě... Mám taky dost matra. Jde to spadlo kamo pět, kamo. Jdem zpátky, nice. Knockdown jeden. Nice. Musíme jít back, air back. To by nikdo spal. Tempo, jenom je kamo. Bacha, riftuju nad náma, jo? Tak bacha, nepřistanu sem. Kamo, nad náma je strašně moc lidí. Tak pojď vejš ještě. Ať máme blok jenom, ať máme jenom blok. Jsem dal trepy na fera. Bomby. Pojď, držem. Mám 700 matra mám. Já mám 850. Bacha, tady je koule, kámo. Hned pod náma. Má minus, nemá shieldy, no. Nice. Jdem sem. 500 matra mám jenom. Dropni mě nějaký matro. Máš to tak náboje, já nemám náboje. No, tady máš split. Ale když tak stav, jo? Třeba za chvíli nemá matro.
Launcher, launcher. Spal, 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 spacha, na balonkách fair. Knock, knock, knock! Spacha, nad náma je na balonkách, myslím. Jo, na balonkách, říkám nad náma. Fair. Tyba, já mám úplně na hovno úhel. Jaký mám, a nejsem už ani, ani prostě jako náboje, no. Kurva, já tam nemůžu prostě ho hitnout. Kam mám chci najebat, ale. Ty dostal kam už to. Ten na těch balonkách jde dolů. Pěkně. Kamu ten na balonkách ne yellow jak svině. Jsem oblok pod tebou, pasem. Já taky kamo, já padám, já padám. Už nemáme asi. Já jsem s boxem, já jsem v boxu. Kamo, vůbec nepobírám, sorry. Lidu. Je snad na bacha. Já mám 100 matra, já mám 50 matra. Já nemám matro už. A už je tady. Bacha. Edituj. Já nemám matro, ale. To nevím. Dobrý. Já nemám matro, nemám matro, nemám dej, matro. Dej, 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 sprint, kámo, počkej. Dám to sprint. Dávám biga, dávám big, kámo. Stav, prosím, nebo něco, kámo. Počkej, abych všude. Stav mi. What the fuck? To jsem nepobral. To, tak teď jsou nasranej. Čum, 9 kilů a jede dál. Skurma vyběhnul, prosím, excuse. Kolik jsi měl kilo, ale? 3. Já jeden. Ale Skurma vyběhl, prosím. Škoda, hej, ale 11 bodů.